Servus lidi, mé jméno je Destro, vítám vás u dalšího dílu Sektoria ze série Vanilla a jsem tady společně s Renem, čau Reno. Čau, čau lidičky, zdravím vás všecky. Tak na co se dneska vrhnem? No, já jsem si vykraftil pancíř, Reno teda taky. Teďka, to... povedlo se, dobré je to. Často já pravím, že jo, ne levím. A máme tady vlastně 3 reaktory jsem si udělal, Reno vlastně už taky. Mám tady 5 štítů, to je kvůli tomu, že bojuju vepředu, tak když tak by tady mohly být klidně exoskelety ještě jakoby místo 2 štítů. Když třeba budete jenom stavět a pohybovat se mimo, ale já mám rád kontakt s broukama. To jsem si mohl udělat já, no ale to nevadí, já budu taky v kontaktu teda. To jo ty. A už se napadaj. Plus mám noční vidění, aby bylo líp vidět, to vlastně máte jakoby černobílou obrazovku, 2 baterky a 2 ty lepší roboporty. Kraftí se to z 5 obyčejných a 100 procesorů, pokud se nepletu. A vlastně každý z nich má 25 robotů, takže utáhnou 50. Takže vlastně vám stačí jeden balík. Mohli byste mít třeba ještě klidně další 2, místo toho exoskeleta nebo těch štítů další 2. Ale jak říkám, já jsem kontaktní, já si rád zabuju s nepřátelma blízko. Teď já rozebudu, jak tenhle koukám měď. Jinak můžete se podívat na mapu. Že tady jsme to už trošku vyčistili. Teda, no já jsem to čistil dlouho, pak došel Lord, pomohl mě. Takže tady jsme si vyčistili toto železo, těch 16 milionů. A v dnešním díli bychom to asi měli pozapojovat nějakým způsobem, stěžit měď a zkusit to zapojit normálně do proudu, protože už nám ve městě dochází suroviny. My budeme asi první těžit tu měď, tu, jak jsme říkali, takovou tu, no prostě tu, je? jo, přesně tu. Takovou tu, no ano, přesně tu. Ty brdě, já jsem to tady všecko dal do modrých a dívej to tak, že to jede. Je to špatné, no. A to jsi mi předtím říkal, že to uhlí to úplně v klidu zvládá, že jo? No jo, že ono už to jednu došlo, že jo. Co ono to má odběr jako prase? To má. Jo. Já tady nemám všechny roboty, protože jsem pod něj někde přišel. Byl v boji. A já mám akumulátory. Jinak, tady je načrtnutý koleje. Tady by měla být zastávka na měď. Já už jdu na ní pracovat, na té zastávce teda. Jo, tady vlastně by se měl vykládat vlak. Bude asi dvojkovej vlak. Jak dvojkovej? Jakože 2 vagóny? 2 vagóny, A tak to bude stát? No, tak to záleží na tobě, že když dáš zastávku. Já jsem ho tady jenom položil, aby tady byl. Takže můžeš ho mít třeba. Takhle. Nebo můžeš mít takhle. Nebo i takhle. Ne, kousek dopředu. Dopředu jeď. Dopředu, ještě kousek. Ještě kousek, tak stop. A tam dej zastávku, už tam dej. Takže dívej, já bych to udělal vykládání jenom z jedné strany, ne? No jako zatím můžeš, no. A ještě tak to udělej. Hlavně tam dá zásobníkový, že jo? A nevím, jestli udělat po proudu. Udělat jakoby proudy, víš? By byla překladáč, buď tam dá bednu, nebo se na bednu vykašlat, ale tady by byl překladáč, bedna, překladáč. A no pak by to bylo třeba bedna, překladáč. Takhle. Takže po 6. Jo, určitě. No jo, že já z toho budu mít 6 a já potřebuji teda 6, no a potřebuji 4. No a co? Tak si to svedeš do těch 4, ne? Postavíš tu křižovatku, ten... Dobře. To zvládneš. Dobře, no, lidi ti věří, oni tě sledují, neboj. Jo, no, tak právě, že dnešní díl se prosím vás lidi nedívejte, ano, protože to dneska nebude nic pro vás. A já teda půjdu to, co já půjdu? Ty běž prostě něco dělat. Jo, no, dobrá, no. Co to říkáš? Já půjdu zkoumat. Co potřebujem? No, to je práce, hodná tebe, ano. No to už jo. Hele, vyhnal si mě, tak mlč.
Takže já dám udělat rychlost výzkumu. Máme furt na trojice, tak dáme čtyřku. Tak, já tady jsem budoval koleje, teda roboti budovali koleje. Já jsem jenom ukazoval a nadával. Tak, mám auto u sebe? Jo, nemám, to jsem někde prosral. OK, auto nemám. Chtěl jsem jet autem a nemůžu. Já bych si dělal autem, ty. No, proč bych nejel autem? Jako mám jako pěšky, jo? Jistě. Neříkám, že běhám pomalu, ale třeba jsem hodně dělával, že jsem měl třeba u sebe další dva exoskelety. Já jsem si třeba vyhodil jeden reaktor a já jsem si naházel místo toho tam. Že jsem vždycky doběhnul k místu. Tady asi využijeme vedle toho železa to uhlí, co tady je, protože to mám pocit, že to uhlí bude úplně v klidu. Jo, tady je ta věž. Ona je tady schovaná v lese. Proto si ji neviděl. Renoušek zapomněl věžičku. Jakou? Hele, děláme mi někde vůbec to? Překladače modré, asi ne, že? Ne. Neděláme. Takže děláme vlastně, nebo neděláme? Neděláme. Tady vlastně bude obrana. Tedy, já musím nějak vymyslet nakládání, že jo? Protože tady podle mě se bude nakládat asi hodně ve velkým, že jo? To železo. Co? Asi jo. I když to bych nebyl fakt, kdybych si nezapomněl koleje, že jo, jsem musel. No, nevadí. Teď mu ten sloup, dám ho pryč a vlastně železo. Jo, zastávku, já nemám vlak. Kde mám vzít vlak? Jsem to tam dal. Vyrobit? Nemůžu. Můžu krát vagóny. Na mašinu nemám motory. To je jedno. A tady někde je vývod, jo, tady je vývod z kolejí, jasně, tady. Takže takhle, tady si čmajznu. Prout, opravdu. Nic tady, nekrať, prosím tady si, tě. Tady si čmajznu. Kolej. Vývod ze systému a Renovi za chvilku nastanou krušné časy, lidi. Jaké? Proč mě? Hele, mě do ničeho netahej, já jsem úplně hodný člověk. No to si povím, až bych chodil přes ty koleje. Au? No. I když s těma štítama by měl vydržet, no, tak. Ono až tady bude jezdí víc vlaku, tak oni vám stejně maximálně jezdit nebudou. Jo, tak tady je ropa. Ale u tý jsou nepřátelé. Jasně. Kde? No tady nad tím železem jsem vyšel. Protože potřebuji šutry, víš, abych si vyrobil koleje. Protože jsem šel stavět koleje bez kolejí, no. Známe se. Profík. Jsem, no. To budeme vyprávět. To je ten Němec. To je potvora. Tak, tady to točím nahoru. Hej, ještě o jedno. Tak ještě o jedno. Jo, tady. Já s tím vyjedu až to. No prdele. Tady to dám dolů. Ještě o jedno. Jo. Co bych zapomněl stavět normálně, už neumím vůbec stavět. Tady. Asi budu muset hrát víc, no. Tak. Železo, nevím, jestli nemám vozit třeba ve více vagónech. Třeba ve třech. Já zkusím tři. Teď ta mašina není v systému, ty krásou už. Ta tvá, co tam máš postavenou. Že bys mi do toho hodil motory a já bych si sem dotáhl. No, to by se ti líbilo, že? No jistě. A teďka jak já to tady mám udělat? Ty jsi mě to tady naklikal a já teďka to neumím naklikat. Co jsem ti naklikal? To by šlo. Takže. Železo? Píšu. Železu. Tak, no to tady udělám opačně. Nakládka. Jednička. Tak. To bude modrá. Modrá, proto jsem nakliknu bílou, že jo, to je jasný. Tak. Jo. Dejme tomu. Určitě. A teď já z toho potřebuju udělat tři. Čeho tři?
Tady bude mašina, tady teda bude takhle vagón. Tady takhle budou vagóny. Rozumíme si. Možná teda bude pak potřeba ještě natáhnout z druhé strany. Ale uvidíme. Nejlepší by bylo Lorde, postavit kompletně, ano. Prosím tě, mám udělat takovou tu tvoju křižovatku, jak ty děláš, nebo to mám udělat prostě na prasáka podle sebe? Jak jako křižovatku? Tož jak dělal jsi tam tady, teď tady ve městě. No, to tam postavíš, no. Jo? Úplně to samý. Myslíš, že to budu mít někde v plánku? V plánku by to mělo být, no. U mě by to mělo být v plánku. Jestli vidíš moje to, tak je... Tady je jakási divná červená. No, to je ta větší, no. A jaký je problém si vzít plánek a načetnout si? Ale ty jsi měl někde z modrých, ne? To by neměl. Neměl. Asi ne. Asi neměl, hele. Tohle nedám tolik těch. Co, tak mi postav z červené, když je to jedno. Zatím. Co tam jde o to, že ta výroba, vlastně ty už vyrábíš, veď ty. Jo. No a já mám pásy, ale jenom žlutý. Dobrá. Já nevím, proč jsi nenabral, však modrých tady je dost. Já nevím, prostě nevím. Hlavně, že jsme říkali, že už budeme všechno dělat v modrých, že? Dobrý, tak já se vrátím. Škoda, že tady nefunguje teleport, jako v Minecraftu. Už nastalo se nebo přijde do prostřed města. Minecraftu. A to můžeš ty? Já ne. Jo, ty. Já jsem ve všeckém nevině. To určitě, kdybych aspoň měl tu posranou mašinu. Že bych si tam zajel. Bych tě zajel. I když nejsi na kolejích. Běžím. Ale dáme nějaký výzkum ještě, co dáme? Bonus kapacity překladače. Jo. To nebude vůbec špatné. Jo, tady jsou všude ty, ne, přechody a jenom já fraje běžím přes koleje. Mám pocit, že taky nebudu mít dlouhou životnost. Jo, jen tak pro info. Nevím, který z těch dvou je správně. Jo? Z těch, co tam máš u toho vlaku. Co? No, jedna ta strana je dobře. Buď to pojede doleva z té druhé strany, nebo doprava. Tam nebo to, aby si z toho udělal jakoby dva proudy. Víš, protože tam překladač bude dávat na jedno místo, že jo? To poznáš. Jo, tady mám auto. Bez paliva. Já už vím, jo, už to chápu, tak prosím tě, já jsem to chtěl udělat designově pěkně, tak jsem to udělal na hovno, no. Dobře, nevadí, až mě to pojede, já si to překopu. Jo, já už tě chápu, jak to myslíš. Ty vůbec jsi žádný kolečka, ty krásu, kde jsou kolečka? Asi je někdo vysaslimul. Jo, dobrý, no. Nic neříkám. Jsem dívej, kvědu. Tady, pojď sem, kde jsi, utíkaj sem. Dívej, tady se dávají žluté pásy. Tady do té bedny dřevěné. A předělává ti to na modré, jo? Už věděl. Jasně. Mám modrý. Já po nahoru nasl jsem nějaký železný. Teda železný. Nějaký těžební. Tady. Mňam. Kolik mám? 20. Moc nemám tady. Když mám takový pocit, že to nebude dobrý. To. No, že to tam dopadne špatně. Až zapnu. Kde? Až zapnu to železo. Nemáme teda zastávku dole na to, na železo, ale to je jedno. Jo, tady uhlí v pohodě. Co ještě mi chybí? Rozvodny, 8 jich mám, málo. Tady taky se někde vyráběl, si pamatuju. Jo, ty se dělají skoro na konci, no. Uděláme to jinak, já už mám nápad, mě si něco napadlo. Takže tady ikonka. Tak, potvrdit. Tady ikonka. Tak. Dobře ty. Tady ikonka. Tady potvrdit. Tady se, pokud se nebylo to, tak tady by se měli vyrábět. Kde jsou ty vole? Tady potvrdit. Ne, nepletu. Tam je nahoře. Tady na té straně jsem nechtěl.
Počkej, tady. Trošku to nejde. Tady se vyrábí flašky. Tady je červená, potvrdit. Na pravý straně se vyrábí zelená, potvrdit. Aha. Pak je. Tady je průser. Jaký? Tady je modrá. Velký. Počkej, kde seš? Nám nejedou pásy, protože... No, protože už tam došlo železo. Došlo... Tam už není kompletně železo. Žádný železo. Jo. Mhm. Takže to můžeme zrušit. Jo, tady mám chybu. To je až tady. Tak, jo, takhle vlastně lidi si můžete naklikat jakoby i bez názvu, že nepotřebujete název, prostě jenom si naklikáte, co tam je. Je to asi výhoda v tom, že nemusíte, když pak přijdete, tak je to vidět i z té malé mapy. Sice špatně, ale je to vidět, no. Já to když tak nechám to, já to nechám zatím tady a potom buď na video příště, příštím díle, anebo za kamerou, to přestěhuju a udělám to kompletně automaticky, aby se to nemuselo ručně dávat ty modré věci, aby se vyráběly sami. Asi si nějak stáhnu železo, prostě jeden prout někam a... Jo, mluvíš o výrobě toho, jo? No, protože víš jak, tady my jsme tady vlastně nechali to železo, co to bylo. No to bylo to starý, jsme, že jo? Že to čistě jenom na ty pásy. Ale ty a došli, ono už je pryč, že jo? Jsou no. To je pravda. No tak ono, víš co, vem si kolik těch pásů to jakoby vyrobí, že jo? No, řekni, že máme takový ten základ, ne? Nebo ne? Tam bych mohl dát laboratoře, jsou. Laboratory. Kde jsou? No. Hej, srandu si to ze mě fakt dělá. Hej, kde jsou ty laboratoře? Tady nejsou laboratoře. Jo, já jsem zlepej. Dobrý, má chyba. Tak, tady se taky dá ikonka. Tady dáme tohle. Tady dáme tuhle ikonku. Tady krenovi nahoru hodíme tuhle ikonku. Tady dáme ropu. Já sem dám rafinérie. A tady nahoru hodím ropu, jakoby klasiku. Nebo čerpadlo. To bude znamenat, že tam jakoby ropný to. A tady hodím taky. Tak. A sem ještě hodím uhlí. Že to bude znamenat, že tady ta... To se vyrábí z uhlí a tady se to vyrábí z ropy. Ta ropa. Teda ty kapaliny. Dobrý. Co teď? Teď jsem tu udělal tu křižovatku a musím ho překopat teda. Jak to? No protože je z červený a já už chci z modrý, že jo? Jo. No, no, tak to jenom překlikáš. Tak já mám nějaký pásy, co ještě potřebuji? Překladače. Potřebuji haldu zásobníkových překladačů. Což bude docela problém, že to chce haldu koleček. Tady nějaká bedna, hele. Nom. Neudělal jsem to, co jste si mysleli. Tak, tady dám ty zásobníkový ocel, potřebuji ocel, to je tady. Abych měl bedny, super. Budeme si dělat ty roboty, ty krás, aby jsme měli. Aspoň, aby nám nosili ty základní suroviny, protože... Ale to uhlí to tady mizí úplně v tunách. Úplně mega. A to je tam ta malá výroba, vem si, že tam dole tam to mizí ještě ve větších. Jo, teď vlastně vidíte, kde je železo. Teď vlastně vidíte lidi, jak já failím, když stavím pásy. Ale jo, už se to jo, učí. Ty si postavil tu velkou, jasně. Já žádnou jinou nemám. No, že jsi si vzal tam, co tam byla, že uložená. No. No. Vadí to něčemu? Ne. Se to pak dostane upgrade, jo. Jaký? Okay. No, protože... Takže teď jsem si, poslouchaj mě, teď potřebuju navéc, protože už
Tak jsem to dlouho nedělal. Teď jsem si udělal blueprint. Načrtl jsem si prostě to, co mám. Teď mám udělat co? No tam máš pravo, máš šipičku zelenou, jo? Jestli si to líbí, jak to vypadá, jo, tak to uložíš a je to. Jenom vytvořit plán, jo? Ano. Dobře. To je vlastně, tady teď jenom postavil šeskový výstup, má šeskový vstup a šeskový výstup. No, že to nevadí, ne? To nepojede do toho jednoho. No tady, jakoby, tady ty krajní budou prázdný, že jo? Teď se to pak předělá a vytáhne se možná ještě jeden blok mědi, takže se to stejně zužitkuje. Jo. A vlastně díky tomu, že tady ještě prostor, tak pak vlak může dostat ještě vagón, třeba a ještě vagón, že jo? Jo. Že pak tady vlastně přibyde, by přibyly bedny a tady přibyly bedny. Jo. Dobrá. Já jsem si nevzal ty koleje. To je fuk. A auto jsem si nevzal. Ne, moje autíčko. Já zvýším tady to. A já doběhnu k mědi. Měď je vlastně kousek tady od nás, jo. Ono když se veme, tak ona by se dala měď dovážet pásem, že jo. Tady odtud. Ale furt je to kus. Furt je to veliký kus. Tam měď je pěkně na dvě věci teda, jako. Fakt, že jako jo. Ta podlouhlá. Tak ji přejmenujeme. Tak. Měď. Nakládka jedna. Jo, dobrý. Plus. Co se tady udělá? Já to musím se nabodnout sem. Tady rozmlátím kus té zdi. Ne, to musím posunout. Jo. Tady. Jo, tady ty pryč. Teď jsem to vlastně bodnul jakoby už do systému, když to řeknu takhle. Teď už je tady jedna koleje nabodnutá to do systému. Mám, že? A já zase nemám koleje. Ještě tady jsou po okolí ty kameny všude. Což je dobrá věc, že jo, protože si je můžu nafasovat. Blbý teda bude, až budu potřeba opravdu už to. To je dokonce i uran. Kolik je tady ta měď? Ta má 2-2. Takže, jenom aby jsme si ujasnili situaci, která nastala tady u té vykládky, tak si to udělal blbě ty, jo, abys věděl, jako. No, jelikož jsem ti předtím říkal, že musíš zjistit, na jakou stranu budu dávat, tak jsem s tím počítal, že jedna strana bude špatně, že jo? Mě dávají teda na levou stranu. No. No, jednou jsi měl štěstí a budeš tady machrovat. No, a ty jsi měl jednou smůlu. No. Jednou. Tak. Super. Tím pádem. Tady jsem postavil, jinak máme robotíky, to je dobrá věc robotí, no. Tak postavte toho, děkuju. Jdeme, pojďte. A pomoc! Proč? To zvládneš. Musíš. Dobrý. Tak, já jsem ready tady. Jo, co máš, no. Mám, že? Dobrý. Pak už máš zapojený do systému, nebo furt tam stojí na tom, co tam je? No stojí tady, že to, kde bych ho asi napojil, jako já můžu napojit, že já nejsem žádný vlakový inženýr, jako. Jako, a já nemám vůbec u sebe, jako ani koleje, jako já kdybych tak, já jich asi vzal. To já taky nemám a to mě nikdy nebránilo, ale... Tam někde byli v bedně. Asi zřejmě. Co další šutry? Tam je voda. Jo. Tam jsou tři u sebe.
Dobrý den. Dobrý den. Počkej, proč to těžím takhle? Dobrý. Super. Vytěží, no. A já to tady postavím nejdřív. Aby tamhle ten pán tady nevšimkal, že nemá měď. Asi to namrskám úplně na sebe. Budeme to brát na... Ne na dílku, ale na tu. Na výtěžnost. Na množství. Ty vogo, ale ty podzemní, modré, ty žerou ty kolečka jak blázen. 80 chtěj, no. Máš potřebu jako prase. To víš. Jo, tady. Mají, no. No tak jsou trochu nenažraný, no. Trošku víc, ale jako. Víš co, neuděláš s tím ale vůbec nic. Jo, pravidlo číslo 1, nikdy nepokládejte pásy, když proti ním běžíte. Blbě se běhá. Jak to mám nastavit? Asi aby jezdil, až bude plnej, co? Jo, počkej, já mám ty koleje dodělávat, že? Nebo co říkal jsi? No, bylo by to dobrý, no. Jo, ale já mám taky jenčí problém. OK. Já nemám místo v inventáři. Mě vůbec nepřekvapilo. Ale tak troška wow. Se mě tam vlezla. Wow. No počkej, a když už jsme u toho jako tak jako, ale jak ty si to jako představuješ jako tady? Já nevím. Kam to mám dovést? Nevím, někam. Jako normálně prostě na prasáka tady rovně to mám tahnout? No tak musíš, aby nebránilo to nikde něčemu, že jo, pořádně. No to ne. Já to tak udělám, já tak jako tam dojdu. Spojí se to takhle nebo nespojí? Jo, spojí, super. Tak. Tady. Plus dám jednu tady. A už to začíná těžit. Nádhera. Mít to chvilku dojede a už bude připravená pro vlak. Nevím, že ty tady máš jenom v plánkoch ty obrovské koleje. No a? A to ano, přece s něma dělat nebudem, ne? To je jasný, že ne, ale tak plánku tak máš tu, ne? To? Fantazii. No, fantazii, no. Nevím kam poslat tu měď, jestli to táhnout. Tam jde o to, že teď, když to dotáhneš, tak by to muselo být dolů. Ježiši Maria. Tu. Jenom Rapunci mu to pěkně doste, jenom ať má pěkně plný inventář. A můžeš mě říct, proč to děláš po mně? Má plný inventář. Jsem ti dal dřevo, nevadí. Dobrý. Tak. Tady by to chtělo... Jakoby napálit ze zhora. Nebo jestli už chceš otočit tu mašinu, tak ji otoč, no, to je jedno. Asi bude muset, no, aby jezdila, aby přijížděla zleva. Jenom rozbouráš mašinu, že jo? Vagon necháš, rozbouráš zastávku a necháš je stát. Tady by mohl být příklep, tady by se mohlo přijíždět. Já to nemůžu rozbourat. Proč ne? Hádej, můžeš třikrát. Počkej, ty máš plný inventář. To mě vůbec nepřekvapilo. Dobrý, jak já to budu rozbourat, no, když jsi neschopnej. Ty fakt potřebuješ ty roboty. To je strašný. Lidi, s ním je... Radost pracovat. Je... Počkej, já jsem teďka ztratil tu lokomotivu, já nevím, kde ji mám. Jo, tady, ona má jenčí texturu, já vůbec na to nejsem to. Takže tak to bude. No, ale mám takový pocit, že... Co?
Že to budeš muset předělat. Proč o ně budu vykládat? Ne, nebudu. To jedno, já to přepíšu. Počkej, co budu muset předělat? Sakra. Vykladání. Železo. Vykládka. O jednom, že? Jo. Základna jedna. Protože oni budou... Proč jsem napsal železo? To nevím, protože jsi jarý. Jsem odkoukal od tebe. Měď. Ještě se to tak rychle přepsat. Tak, červená. Jiný řád, měď. Měď nakládka. Plnej. A měď vykládka prázdnej. A nemůžeš s ní... No, víš? A nemůžeš s ním o jedno couvnout? Nemůžu. Buď to budeš mít o jedno před, anebo o jedno za. To je takový to problém? To jsme si teda ale nedomluvili. Bože. Ale to mě nemusíš předělávat, to já to vím. Jako, mně to je jasný. No. Co se to posralo, no. Nic s tím neuděláš, no. Co se dá dělat? Tak běž, kšc. Kšc. Když mi prostě rozboural? To jsem zrovna chtěl, ano. Aby to všecko nanosili k tobě. To jsi nemusel bourat, no to je jedno. Ale já jsem chtěl. Tak. Teď nevím, na kterou stranu jsem jich měl. Doleva to pokládaj. Zprava. A tady tam máš, tady tam vlak. Jo, tady se připojí nahoru. Tady a... A já jsem poškodil zeď. Trošku. Tak, teď to rozeberu a tady se připojí. Teď by ta mašina měla začít, měla by odjet. Yes. Super. Mašinka odjela. Jako už jede pro měď? Ano. A myslíš, že už tam nějaká bude? Ano. Akorát, že fungují pomalu, no. Kolik mají? Pětku. OK, tak já jdu zkoumat dál. Bonus k nosnosti zásobníku překladače. Ano, tady to potřebuji. Super. On bude chvilku trávit přijede. Ty už to zapojil jako jo? Nezapojil. Ne, to je jenom nachystané. Se zatím bych chtěl z toho, viď? No však samozřejmě, až to děláme, už je tu, dívej. Jo? No vidíš to. Jo. Ještě dělá pomalu, no. Super. Tak jo lidi, tohle bude... Já si myslím, že dnešní má práce je dokonána. Tohle bude všechno pro tento díl. Já doufám, že se vám líbil. Udělali jsme teda jednu zastávku, no. Kus železný, no to je všechno daleko, no. Je, no. Železná je, jenom mi tam postavit ty těžební, i když ono je to takový... To. No a tu železnu vlastně v podstatě uděláme... Jak? Ta železná bych chtěla pod železem, že udělat. No. Což jakoby... A tam už bude potřebovat víc, ne? No tam bude jezdit trojkový vagón. Možná čtyřkový. Minimálně, protože tam budeme potřebovat ještě na to, ne? Na ocel. Uvidíme, no. To se to, protože jeden blok už nám nejde, protože už to nestíhá to železo. No. Už to jde málo. Dobrá. Tak jinak máme 571 35 uranu a dalších 40, dalších nějakých 300 je tady v té
v těch ostředivkách a tedy. Takže uranu už pomalu máme tisícovku. Možná už i máme tisícovku. Tak se tam mějte, jo, lidi. A doufám, že se vám tenhle díl líbil. A uvidíme se již brzo u dalšího dílu. Si mějte a ahoj. Čau, čau.